Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanskýho ráje, vítám vás u druhého gameplaye z Outcastu New Beginning, který pojedu s českýma titulkama, trošku jinýma než minulé teda. No a těším se, dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám na tomto druhém gameplay. Minule jsme to rozehráli včera. Vypadá to hezky graficky, příběhově je to takové... Těžko se to hodnotí, no. Zdravím Jaku Hajka, Martina, Radka, Lucku, Lubo, Soverenka, Pavla, Myšáka, Sokola, Koliště, Marpana, Gimra, dalšího. A tak dále, a tak dále. Tak. No, správně podotkl, a ne každý si to všiml, ani já jsem si to úplně nevšiml. Některé řádky byly špatně v té češtině. Takže to bylo k jiným rozhovorům, proto to nedávalo hlavu a patu, no. Ale já stejně ten text jsem nějak extra neprožíval. A uvidíme, já to teď budu mít přes mod, dokud to neopraví, ještě to neopravili, no. Jenže mezi námi... S tou angličtinou by to byla pro mě taky španělská vesnice, ještě větší, takhle jsem měl aspoň nějaký podklad. Některým z vás to nevadilo, vlastně jenom jeden jediný Pařan si všiml, že to, že ten nesedí text, že to je nějaký divný, že to nedává hlavu ani patu. Jak někdo se nestěžoval? Kdyby se stěžoval víc, je, nikdo se nestěžoval. Něco bylo dobře, jako tam asi byly jenom ty nějaký části těch rozhovorů, jako to menu a všechno to se dělo, jo. Takže se nedalo na to přijít. Tam je totiž ta hra rozdělená, ten text, do hodně kategorií. A v nějaký kategorii to bylo posunutý, to znamená, nebylo to všude, no. No, ale v těch důležitých asi pokeců to zrovna bylo, no. Tak. Takže přes mod to zkusíme. Já vám jdu nastavit generování pařkojnů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, loto a interakce. Komunitáci tu češtinu i stáhli, prej. Takže se nedá teď, jakoby, dokud to asi neupraví. Ještě to neupravili, měli na to celý den, viděli to od čerička. Asi je s tím velký problém to napravit. Takže snad to opraví, no. Tak je všechno puštěný. Běží to. Jinak zdravím všechny Pařany a díky za lajky a za odběr taky, když to je hodný. Kolik máme lajků? 7 jenom. A on bylo málo lajků i v tom minulém teda, jak jsem to, já to hrál večer, to bylo tam 14 lajků to mělo. Nedávali jste, no. Bez brýlí seš úplně jiný člověk. Já? Jo, když jsem si je sundal. Jsem si je čistil, jo. A já nevidím, ale to jsem jiný i tak, že nevidím vůbec to. To je jiný. A teď ještě, hele, uděláme ještě takovou, a udělám tohle, hele. A ještě bych se měl ohledat, a kdybych se ještě ohledat a řekl, ty vole, kdo to je? No. Nepoznáváš mě, že ne? Já ani sám sebe nepoznávám. No. Vidíš? No. Úplně někdo jiný teď, víš? Je to lepší? Asi jo, víš. Dělá hodně, no. Tak jdeme hrát. Nastalo velké odhalení, ano. To jo. Já to tam mám německy, nemám tam nastavené němčinu. Asi jo. A mě to překládá na angličtinu potom. Já to teď nemám zapít, já to zapnu, až to bude potřebný, ten překlad. Hm.
Ne, tady to je anglicky. A tam ta nápověda to bylo německy, ne? Jsem dobře koukal. Tady je anglicky. Nevím, ale s tím překladem přes moc vlastně bude možná problém. Protože ten text je splývá sokolím, on nemá, přece jsme řešili, že to přes moc nepůjde, no tak to nevím. To nevím. Nebo jestli chce, tak tam můžu hodit tu fejkovou češtinu, ale to taky nevím. No. Já se synchronizuji ještě v obrace zvukem. Já jsem ji snad smazal i tu češtinu. Možná je v koši, já se samo nevysypal. Tak sváně, zkusíme to. Co on to dělá? Najdi šéfa společnosti EMA a promluv s ním. Dostaň se na místo označené na minipapě a promluv s Talanem. No tak takhle to je dobré. Akorát já to aktivuju Ctrl Shift a Z mám. A tady Shift to dělá, ne Ctrl. Ctrl dělá štít, takže vždycky, když budu aktivovat češtinu, tak vytasí štít. Nebo chcete to mít zaplý furt, ale to bude překládat občas jeho zoomera jako na obrazovce. Zase ručně to zapínat a vypínat taky není moc příjemný. Jestli vám to vadí nebude, tak to nechám zaplý furt. Jo, to teď bude asi pokec. Zkusíme to. Necháme to zaplý furt. Hello, Shamaz Nemet. What in the gods? I didn't realize it before, but how did you learn to speak Agus? Já přidám hlasitost. Ale docela dobrý ten překlad zatím. Really? I think the odds did something to me when I delivered their message to the Elmael. Ty to ještě máš, jo? Radši, hele, asi ne. To by byly zase nesmysly. Něco ohledně léčení. Jo, on mě vyléčí vlastně. Can you heal me? Brace yourself. The odds guide my hands. So, where is that Daramon of yours? And how can I score it quick? Aeneas Daramon doesn't exist yet. The chief of the village creates a Daramon as a token of gratitude. Speak to my fellow Kalans and they will tell you how you can help them. If you're a good friend to Aeneas, it's Daramon you shall receive. Good luck with Hatso, though. How to make friends on alien worlds. I must have left that book on the shelf. I'll try my luck here and in other places I come across too. Take care, Nemet. Někde šipka dolů mi ukazuje, jo, mám taky mám. Je to on? No, můžu to zkusit. You look important. Can I have a minute? Wherever you come from, they must have taught you how to properly address a chief. I am Hatso, leader of the MA. And who might you be, funny one? Always a pleasure to see you leave. No, mám s ním promluvit. Musím se zeptat na něco konkrétního. Those invaders everyone's worried about.
Have you fought them? Why would I? I want to stop negotiations with them to ensure Emir's safety. Negotiations? You see what they're doing out there. They'll take your land and enslave you. Don't spit your violence at me. You want us to provoke the invaders. Emir is peaceful. Ale on za bytu Češťou vrtol nejradši úplně. No ale však. Většina tomu nebude rozumět. Včetně mě. Scattered in the dirt are the remains of 100 victims. There are no martyrs in Emir. And no heroes. We don't need any Ulukai here. That is why we live. I'm Cutter Slade. Not sure if you've heard of me. Ah, yes, the Ulukai I've been warned about. Emir is not interested in your stories. I would offer you a delicious morag on your way out, but supplies are limited. Just give me a minute. What are you afraid of? I was elected supreme in front of the Yards. I am not afraid of anything. Now listen. We already have a troublemaker in this village. We don't need another. Who is that? You haven't met Doug yet. He's by the lake. You should visit him and swap your ridiculous stories about saving the planet. Můžu navštívit někoho u jezera. Okay. Just how are the negotiations going? I haven't met one that I could have a conversation with so far, but I am committed to making the effort. I believe the invaders have some unfinished business in Dasan. I just want to send them a signal that we are willing to collaborate, if it can speed up their departure. Where I come from, they don't like collaborators during a war. War? Would you stop with the violence? There are no warriors here. Now go. Leave me. Tady nejsou žádný válečníci. Mě docela jako... Jsem u něj klesl. Jsem mu řekl, že tam odkud pocházím, tam se válčí, že jo. Tak to je asi všechno. Always a pleasure to see you leave. Mám najít a promluvit s Emil. I'm worried about you, Ulukai. Where are you? I'm still in Emir. You heard about some troublemaker named Doc? Kazimir's son. Doc is a good Talon. Maybe a little lost, unsure of his essence, like his whole generation. What's wrong with this generation? Let me guess. It's those damn video games. No. There hasn't been a conversion ceremony in a dozen cycles. It's too dangerous to bring our youth to the well of essence. So these young Talons have no essence? Everyone has an essence. They're just not sure which of the four essences are theirs. The ceremony is meant to reveal exactly that. Well, I was a teenager once. It can get pretty confusing. They figure it out. Eventually. Slade out. Tak. Sovereign byl druhý, Martin Kufner třetí a vítězem je Jakub Hájek. Jakub Hájek bude mít kolotoč? Je to člen? Já myslím, že snad jo. Jakub Hájek není člen. Tak druhé místo Sovereign, ten je člen. Tak Sovereignovi zatočíme kolotočem. Tak jo. Jinak díky za lajky všem. No. To je hodně štěstí. No, se to roztočilo. No, s tou češtinou je to takový z bláta do louže, no, ale lepší louže než to bláto mezi náma. Není to tak špinavý. Jo? Tak. 100 paškojnů, co Verenk, že jo? Gratuluju, kdo ti to připsal. Já to, až bude akce a střelba, tak to vypnu. A když je takhle hodně pokecu, že jsem ve vesnici, tak to nechám zaplít. Takže dostaneš 100 paškojnů, že to připisuju. Thank you.
Takže máš teď 12 000, měl jsi 803, tak 903. No, je to tam, gratulky. Tam je dole nějaké vykřičení. Hey there, can we talk? Greetings, stranger. My name is Moore. Have you come to register? Register? For what, exactly? You know what? Begin. I can tell by your hands you're not capable of working here. You're that Ulukai, are you not? You'd think the odds would bestow you with better hands. What's wrong with them? Too many fingers for you? Your hands are perfect for sewing tunics and baking grease cakes for the conversion ceremony. Now go. We do real work in the treetops. I just wonder what kind of job would require big, I mean, strong fingers like yours. I guess it's your first time in EMEA. On these trees, we cultivate the most delicious morags on Adelphi. My name is Moore. I am the Grand Foreman of the Harvester Union. Oh, really? Grand Foreman? Sounds important. Harvesters are more than simple farmers. The best morags grow close to the moons, on the tops of the highest trees. Very dangerous to gather. Only young, vigorous talons can reach them. In my early moons, I would dance across the branches without fear. But now, the heights make me dizzy. So I took on new responsibilities. Where can I find Doc? He usually hangs around the shops. The merchants trick him into buying useless things that never work. Or you can look for him at his father's cabin by the lake. Teď už mě ten text zajímá překvapivě víc než včera. Takže ono podvědomě to bylo fakt hatla patla, tak to člověk pak už ani jako nevnímal. To už je lepší fakt tohle. To. Zdravím Mirka, čau. Time to go. Bye, Moore. Je tam někde nahoře asi nějaký vykřičník. To tady ukazuje ještě nějaký. S tím už jsme kecal, to bude tenhle ten. Tak já to asi vypnu. Já bych si to měl nastavit na jinou klávesu, to je tak nešťastný. Dobrý. Překladač je vyplej na chvíli. Říkal, že potřebuje se mnou mluvit, jo. Nepotřebuje se mnou mluvit. Půjdeme tady, budeme cestovat teleportem. Já bych si vlastně mohl zvolit nějaký ten úkol. Ale tohle můžu odemknout. To mi nějak přidá nabíjení baterie. Budu mít přidanou baterii na to moje znášedlo. To znamená, že budu moci vydržet díl ve vzduchu. No, to je dobrý. Tohle pak bude, až se to naučím, tyva, tak to bude jak Superman. To budu mít dlouho lítat. Vyzmáčku LBRB, to se chci naučit. Takhle je to nainstalované, tak je to bez něj. Tam máme první modul nainstalovaný. No a tady bych se koukal ještě na ty úkoly. Tady o něco kategorii.
Ty se dá taky něco odemknout ještě. Zase ne. Ne. To bude asi v rámci té mapy možná. Mám prej jednu misi, kterou můžu dát dostupnou v IMEA. Je tam nějaká mise. Tak tohle. Najdi drakana, který je outside mimo vilu. Dhaka mám najít. Oni mi to možná tady řeknou, kde on přesně je. Dhak se zdá, je to místní potížista. Jo. No tak jsem dal sledovat tuhle misi, to je to, co jsme se o něm teď bavili. Co tam? Teď to mám jako vybraný. Teď je to vybraný, že jo? No. Píšou, že v minimapě bych to měl vidět, jo. Jo, na minimapě mi to ukazuje, ano. Jo, já jsem tam neměl vybraný zrovna žádný úkol předtím, proto mi to neukazovalo. Dvakrát můžu zmáčknout ten jetpack teď. Takže tímhle směrem půjdem. Tak a tohle můžu rozbít. Počkej, jak vám se to rozbíjelo. Takhle. Dobrý. Molokai, are you hearing me? Always. Emerhid, one of my Dolotai guardians, came across an ancient altar. Can you take a look? Marking its position on the map. Yeah, sure. If you think it's important. Se podívá na pozici na mapě. Ale já už jsem ho našel, já už vím, kde je, on je tady. Say no more. You got me intrigued. Ulukai, if Emerhid's intel is right, there should be an ancient altar close to your location. Can you find it? Je to on, je to drak. Dobrodruh. I'll have a look. Slay down. Hi. What is happening here? Oh my god! I can't believe it! Did the Yod send you to meet with Doc? I wish I knew. The Yods are being a bit vague with me. Who's Doc? I am Doc! Search no more! This is the place! Co tu děláš? The place. What are you doing here? Surely the ambassador of the Yods would know. I'm following my father's quest, of course. Sleduje prý otcovo pátrání. Možná pátrá po otci. Chce pokračovat tam, kde jeho asi otec skončil. Se se přidám k němu a budu pátrat. Zní to prý jako, že jo, a to je skvělý. Jak říkal můj otec, cvičení dělá mistra. Zeptáme se na Kazmíra. Vrátil se od toho jezera, snažil se ho zachránit a nešlo to. Se bojí vody. Ale jsem se utopil. Tak se zeptáme na to jezero. Why would you build your cabin by a lake if you can't swim? The Yods laugh at me because I was denied a proper conversion ceremony. They test me again and again with water, but there's no way I'm an Aloe to land. I hate water. Father hated it too. Nemá rád vodu, tata ji taky neměl rád. I will achieve my destiny. What destiny would that be? Well, the ancients marked a nearby rock for my father to discover millions later.
Tady nedaleko nějaká skála. Předpověď, že jediný syn najde v jezeře artefakt. Nějaký veritý kámen. On by ho chtěl získat, ale děsí ho voda. Takže to bude asi na mě, protože já se vody nebojím. A tady se dá i potápět v téhletý hře. Veritý kámen? Co tam bylo verito? Můj otec si to ukázal mnoha lidem, dokonce donutil se to naučit naspaměť, co tam je veritý, pro případ, aby to bylo zničeno. Já už nevěřím proroctví nebo co. Ale můj otec mluvil o spasiteli, jsi to ty ten spasitel? Ukážu ti ty rytiny, Prej. On teď bude věřit, že jsem spasitel, o kterém mluví proroctví. Pojďme ukázat ten veritý kámen. Here it is. Hold on. What's the matter? You go ahead. I'm not worthy to face my father's hazardous yet. What is this? Don't touch it. It's ancient magic. Nesmíš se na to dotýkat, je to magický. Shock. Ulukai? Are you alright? Jsi v pohodě? Dak, you should come and have a look at this. God almighty. You touched it. What have you done? Kazmir always forbid me to. Oh. To je mapa, ne? Tam do toho. Unless the ancients were into childish doodles, I think your dad was having a bit of fun with you. It's all. It's very confusing. When was the last time you came here? Pre, to matoucí. There is no artifact. No adventure. I have ruined my life for a false prophecy. Sometimes memories play tricks on us. You know, we see what we want to see. He lied to me. Filled my head with fairy tales. I am so stupid. Naplnil mu hlavu pohádkami, že to nebyla pravda. Get it over with. Look, Kazmir might have elaborated on his story to make it a bit more entertaining. Děti se snadno nudí, chtělo zabavit táta, tak mu vymyslel pohádku. Wait a minute. Your dad didn't draw everything on this rock. There are ancient symbols here. I see what you're doing, but Hatso was right. On tam má něco vidí. I have to grow up. Have a look for yourself. See those shapes there? I think I know what they are. An X marks the spot. Whoa! Hello. To není úplně obyčejný. Oh my god. You're right, Ulukai. It's a map of the lakes, and there must be something in that one. We're so close. I can feel it, partner. Mapa zezera, mapa. Partners. Partners. Hold your horses, Doc. I was happy to help, but I have my own agenda. Hledání. I am so excited. You have to dive into the lake, Ulukai. Potopím se do toho jezera. Budu to tam hledat. Co na to říkám? Jako, je to zajímavý, no. Akorát mě štve, že ta čeština nám tak blbla v minulém streamu. On ten příběh asi nebude špatný, hele. Ty vole. Ježi, ono mě to vrací kilometr zpátky. Já dupnu zrovna, vidíte na co. Ty vole, spadl do vole. Nezabil jsem se, naštěstí voda mě zbrzdila.
Tady jsou ty pérující. Na ty nesmím šlapat. Ty byl zase. Tak aspoň ať ho to odpere dopředu a ne zpátečku. Já se před to nedostanu, já se chci dostat před to. A co jsem tady dupal? To byla taková schovaná v listech, no. Už jsem zatím. To bych se mohl asi zastřelit, ne? Občas se to sekne, ale možná je to tím, že já to hraju přes DirectX 12 a tam při spuštění bylo napsané, že to je experimentální. Že by asi 11 je jakoby optimalizovaná. A možná bych to měl zkusit jo, na tu 11 DirectX. Třeba by to bylo pak v cajku. Protože... Minule jsem si všiml, že mi to takhle dělá, že se to občas kousne, jako. Přitom mám rychlej SSD disk, takže jako, nemělo by to dělat. Co mám dostat tamhle? Ten pravý... Outcast bych chtěl hrát v retru, no, Sandokane. Možná zítra, já to zkusím rozběhnout. Já už dva streamy na zítřek naplánovaný mám a ten třetí bychom si dali Outcast, ale ten bychom dali asi jako první. Někdy odpoledne asi. To bude místo pondělního retra, který zrovna v pondělí nebude. A ještě bych chtěl taky zahrát Far Cry 6, protože je teď oslava u Ubisoft ohledně vydání té hry nebo té série. Tak to už by byl čtvrtý stream, ale tak já nevím, kolik streamů zítra zvládnu. Ale měl bych to taky zahrát. Já se s tím pokecáme, ne? Mám si pokecat asi, jo. Hey Doc, here you are, partner. Come see me anytime. No, get up. Já zkusím se střelit ty ptáky. Jsou útoční. Co označuje jako nepřátel asi. Hele, tam něco je na dole. Se tam potopím. Možná, že tady pod vodou to mám hledat. Něco jsem našel. Suroviny tvorů lze kombinovat s některými rostlinami. Můžu vytvořit nějaké lekce. To je z toho ptáka. To není to, co potřebujeme. Ne. Ještě jeden nepřítel tady je. Tam poletuje. Měl jsem je zabít, aby se nám to posunulo dál. A teď oni něco vypustili, že jo, a odletěli. Já se tam jdu potopit. Já mám pocit, že něco asi bude pod tím. Tam něco je. Nějaká koule, tyhle. Rozpleteme řasy. Jo, nějaká koule.
Ty jsi to našel, prej. No, začnu od rána asi, no. Vizuálně je to srovnatelný s Avatarem, no. To jsem už včera tady takhle srovnával s tím Avatarem. Že mi to přijde, že to má jako blízko, no. Guess your dad wasn't the nut job people say he was. Here's your artifact. I only wish you could see this. It's so I have no clue. On je remake 2017 a já chci hrát ten původní, ne ten remake. Má remake češtinu, ten bych si dal. Not sure how we can use this. Potom někdy třeba jako let's play. Let's find out together. Your destiny weaves into mine, Ulukai. My father would have been proud. Did Casimir mention an instruction manual or anything? No. He kept repeating this would help our people. He wanted to convince Hatso. Hatso should see this! Okay. I'm gonna push this thing to Amiya. Thank you, Ulukai. For everything. The light at the engraved rock. You really think it's your father's spirit? What's a spirit? It's Casimir's hazardous. He reverted before he could accomplish his destiny, so his hazardous lingers here, unable to journey to Palana until we finish what he started. Casimir has to find peace before he reunites with the odds. Until next time, Doc. I can't wait! Já ten artefakt můžu nějak jakoby a dostat do vesnice až. Xko a Bčko, jo. No tak zkusíme. Teď ten překlad už asi nebudu potřebovat. Na chvíli. To jdeme dát do vesnice. Bčko je tohle, jo. A Bčkem taky nezumím. Když podržím Y, tak se to restartuje. Tady bych si to nějak zasekl. Štvete mě, ptáci. Ježišmarja. Mě zabil. Životy. Tak já musím postřílet, oni otravujou. Ten mě nasrali, ale se zavařila zbraň z nich. Proč mě chtějí zabít, když něco nedělám špatného? Zavidí mi tu kouli asi. Netrefil. Či restart, to nesmím dávat, abych mohl dělat znovu. Vezmu ten krystal. Gotcha. You
picked the wrong target, Bird. Co docela vražedný, když je takový. Čerba. Dobrý, je to ve vesnici. Můžete to zkoumat. Mám jasný záběr. Robin Hood. On do toho chce střílet. Zdravím ho, to klasická sobota. Já hru každý den, víš. Tohle je můj třetí stream a zítra dám možná 4. Hatso, listen to me, Doc. We found the relic Casimir was looking for. Of course, you are behind this, you babbling simpleton. This is going to save the village from the invaders, just like the ancients predicted. Nonsense. Do you want to get us all reverted? What? No! There is nothing to see here. Disperse before the invaders spot our gathering from the sky. Co se stalo tou češtinou, no, Eliote? Jenom jeden pařan si včera všiml, že to nějak nedává smysl. Mně to bylo taky divný, ale já jsem to pak přestal vnímat. A asi se nebyl jediný, asi většina. To pak ani nečetla, nebo to jenom tak jako letmo. A měli to jako český podklad. Nějaký řádky neseděly, byly přeposunutý. A oni to ještě nedají dohromady. No, fiasko. Co ti budu povídat? No tak to mám přes mort a aspoň rozumím, co se tam děje. No. To jsem si mohl rovnou vymýšlet, tam dá angličtinu, abych vám dělal dubbing. Něco bych pochytil, nějaký slovička znám. Občas bych se trefil, občas by to bylo vymyšlený, ale bylo by to možná přesnější než včerejší čeština. You and your magic treasure are the talk of the town, Doc. I don't like this. I feel their suspicions. I hope the artifact is safe here. There are a lot of people in Mia. You think someone would know what this thing is? No one knows. It's too... Wait, Nemeth! He's the oldest Talon in town. He has read many scrolls, even some of the most ancient ones. Maybe he has a clue. Že by nám možná mohl někdo pomoct. Tohle nám nepřeloží, protože se to překrývá s tím světlým pozadím. To Mort nevidí. Když ten natmavím, tak jo, bohužel tam nejde nastavit pozadí tmavý. To je jako neštěstí, no. Until next time, Doc. I can't wait. Ale tady máme promluvit s Nemetem o artefaktu a dostat se na označené místo na minimapě. Tady ten Nemet. Tak já to musím natočit, aby to bylo na tmavém pozadí. Aby to nepřekrýval ohniště třeba. To si stejně neuvědomí. Nech si tu kameru dávají, jak chtějí.
Tak, co budeme kecat? O čem budeme kecat? Tady já se o tom. So, where is that Daruman of yours? And how can I quick? Anea's Daruman doesn't exist yet. The chief of the village creates a Daruman as a token of gratitude. Speak to my fellow Kalans, and they will tell you how you can help them. If you're a good friend to Emiya, it's Daruman you shall receive. Good luck with Hatso, though. Yeah. How to make friends on alien worlds. I must have left that book on the shelf. I'll try my luck here and in other places I come across, too. Can I ask how old you are? Older than a fresh Hottie. And younger than a fey tree. You are the master of being vague. I'm the master of controlling my emotions. Expect anger and rage next time you ask a man to learn that question. Didn't mean to offend you. The reason I ask is this thing we dredged up from the lake, it seems really old. Like, ancient. I thought a guy with your experience came across it in a scroll or something. I recall no description of such an object, and I've read my fair share of scrolls, both mundane and sensational. The item looks like it's from a pre-Talan era. Přečetl hodně svitků a na něco takového si nespomíná. Tak se zeptáme na ty svitky. Where can I find informative scrolls? Kde najdou informativní svitky? Most treetop inhabitants can't read. Většina tady lidí neumí ani číst. Your best chance would be to ask a scholar at the Dano Library. On se zeptá nějakého odborníka v knihovně. Can I borrow yours? Aby mi dal průkazku do knihovny. To byl vtip, no. Docela se i zasměju teď, jo. To bylo na mé for, že bych chtěl průkazku do knihovny teda. Když mají do knihovny. To byl vtip, To bylo dobrý, teda, s tou průkazkou. No a teď si vemte, kdybyste tam s tou češtinou, tam měli místo toho napsaný do jezera a potop se tam, třeba. Jo. To je něco jiného, tak to je něco, to je za češtinu potom, že? Tady to sedí, tak už je to i víc zajímá ta hra. No. So, where is that Daruman of yours? And how can I score it quick? Anea's Daruman doesn't exist yet. The chief of the village creates a Daruman as a token of gratitude. Speak to my fellow Kalans, and they will tell you how you can help them. If you're a good friend to Emiya, it's Daruman you shall receive. Good luck with Hatso, though. Yeah. How to make friends on alien worlds. I must have left that book on the shelf. I'll try my luck here and in other places I come across, too. Já to snad, jestli na to vydají češtinu, která bude slušná, já to snad odehraju od začátku. Uvidíme, jestli mě to bude bavit, a jestli jo, tak bych si to dal snad znovu, hele. Teď tohle je taky takový, ale aspoň něco, ale já nevím, jak to bude bavit vás na to koukat znovu, ale v rámci toho příběhu. Jestli to bude zajímavý ten příběh. Asi bych to dal znovu, hele. Tak už jsme asi všechno pokecali, ne? Tam žádný otazník není. Take care, Nemet. No, ještě si mám pokecat, není to všechno. Hello, Shamaz Nemet. You returned. Jo, ještě tady mám. So, where is that Daruman of yours? And how can I support? Musím se zeptat, kde je ten Daruman. Doesn't exist yet. The chief of the village creates a Daruman as a token of gratitude. Speak to my fellow Kalans, and they will tell you how you can help them. If you're a good friend to Emiya, it's Daruman you shall receive. Good luck with Hatso, though. Yeah. How to make friends on alien worlds. I must have left that book on the shelf. I'll try my luck here and in other places I come across, too. Where is the Dano Library? Good question. Does it still exist? Was the Dano Library totally destroyed with the bombing of Procreana?
Or does Justice Lever still... No, nechcete to, jo. Já vám dám, když ta hlasovačku. Nevím, jaký by to měl uspět. Třeba by to nemělo, ale já bych si to aspoň pro sebe. Mě by to zajímalo to. Nevím. Were all the scholars reverted to? There must be survivors. I ten začátek nevíme vůbec důvod, proč tam byl a tohle to bylo všechno nešlo. Ta hlavní zápačka na začátku. Sounds like I should find him soon then. Who is he? His name is Q-Rag. His ears were already shot when I was borrowing scrolls in my young age. I can't imagine the bombs helped. Že ta Skví to nepřeloží, už dlouho nic nepřeložila. To je jako ten Avatar, ne? Avatara přeložila. Napište Skví, jak to přeloží. I'll try to find him. Unreal Engine, to není náročný, dětka. Ona je programátorka, ona si ty řádky srovná, jak má být. By měla za chvíli. Já jí za to pozvu na kafíčko, ona tam má jaký kafíčko. Pošlu na kafíčko, nebo jí pozvu rovnou. Už se na té češtině taky vypadla ta Skví, co? Zjistila, že jí to za stolik nestoupne, ten Twitch, nebo co? Že to je s tím víc práce, než... Že já to nedělal kvůli tomu, aby mi to stouplo. A to dělal kvůli češtinám, abych měl hrát český. Ona je ani nehraje s tou češtinou. Tyba, co tam mám udělat? To mi to nějak neposouvá. Já vypnu ten překladač, tyhle, nebo mě to tam dělá, já ho zoomera. Poslední, co přeložila, byl Sound Park, no. A to je ale dlouho, to já vím, no. No už na to prdí, no. No, já mně to bylo jasný, že to nebude dělat dlouhodobě. Že to je moc práce. Že těch kafíček za stolik nedostane. Aby měla takovou motivaci. Jo, ona ani ty češtiny nehrála na těch streamech. Jo, co přeložila. Já jsem to dělal ty překlady, protože jsem je hrál, tak jsem to chtěl hrát češtinu. Vidíš, že já tady jsem mořím s Mortem, jenom abych aspoň pochopil něco. Já se musím naučit tu angličtinu, ty vole. A italsky taky. Nebo aspoň se naučí italsky, já to budu dát v italštině. Já vám to budu překládat, pa. Ty vole. Anglický dubbing a text italsky. Brali byste to, ty vole. No, to by bylo fajn, to. No já nic, jdeme se přiblížit. Teleport. Mám tam cestovat, asi jo. Ta hra je volovina, nemá to cenu. No, není to taková volovina. Jako jsou lepší hry, no. Zas taková volovina to není. Ona je jenom specialistka na Ubisoft. Ubisoft. Ale Sound Park není od Ubisoftu, nebo je? Není. A Starfield taky nebyl od Ubisoftu. It's an amulet, made out of one of the magic stones they have on Adelpha. Mom got one too? It must look so good on her. Listen, Camilla. I have to tell you something. You'll have to be strong, baby girl. Musíš být silná, děvče. Já vám to přeložím, hotovo, takhle. Historický okamžik. Ruda řekl, že se měl naučit anglicky. Ano. A mě to sere už celý život, jo. Já jsem na základce měl němčinu a když jsem šel na střední, tak mě nevzali na angličtinu, já jsem chtěl. A oni ne, že prej je hodně se hlásit na angličtinu a že to navazuje. A když jsem měl němčinu, já musím němčinu. A prdlačku navazovalo, učili se od začátku tu angličtinu, úplně od prvního slovíčka. Když jsem pak zjistil, že se učím od začátku, tak jsem byl ještě víc nasranej. No a
Tak se to se mnou táhne. Ich spreche Deutsch und nicht Englisch. Scheiße. No, o čem mi je ta němčina? Takový hnusný jazyk. Takový tvrdý. Ale Rammsteini se dají poslouchat. To je jediný dolů ještě tak nějak. Ich will. Však bude Dragon's Dogma, velká hra. No, to by měli přeložit. No, to bude mít překlad. No. Ne oficiální, ale bude to mít. Jako, no. No. A já mám rád tyhle adventury, já jsem na tom vyrostl, na těchto hrách. Mně se to líbí, je taky sci-fi. 3D setu hezký, no. Na čeština, pořád má. Máme jít tam, až ty vody, to je 5 kilometrů skoro. Operuje mě tohle. Operuje, ne? No, to... Aspoň, že se nezabije. Teď si vem tady, by se zabil po dopadu. To radši neudělali, to by pak někdo nedával už. To lítání. By se toho všichni báli. Tak to radši udělat, že se zabít nemůžete takhle. Spadnete dolů. Graficky je to hezký, ta akce není špatná. On má i ty úhyby přece. Teď už jsem zapomněl, jak se to dělá bečkem. Jo. Pak může dát také tu ránu. Jo. Pak až bude moci lítat jak Superman, to bude pecka. Jako to dobrý to je. To. A s tou češtinou ten příběh, když ještě do toho bude trošku zajímavější, díky tomu. Tak super, hele, teď máme trošku jináčí vizuál, taková planina. Takový nějaký bohořelý to tady bylo, nebo co? Nebo tady napadlo to nějaký ten kůrovník, nebo jak se mu říká, ty brouci, jak to tam rozežírají, ty živiny toho stromu. Mám si teda do němčin, když umím. No, já neumím zase štolik. Už jsem tu němčinu dlouho leto. Ale pomohlo mi, že to byla aspoň jedna výhoda ty němčiny. Že můj táta pracoval v Německu a já jsem tam s ním jezdil a měl jsem tam i kamaráda německýho. Jsme hráli na Gameboy. On měl Gameboy, my jsme ho pak taky dostali. Jsme si šmelovali hry a povídali si. Takže takový to spontánní mluvení jsem se normálně naučil. No, pak chtěla na střední nějakou scénku, tak aby každý německy. Já jedinej to měl nejlepší. Sice z pár slov, ale normálně jako plynule jsem to hned, nemusel se nad tím přemýšlet. Teď si to zafixuje to mluvení, víš, a i z pár slov to dáš, jakoby. No se stačí naučit základ a rozmluvit se, a pak už to je dobrý, no. Víš, že tu gramatiku jsem jako se takhle nenaučil, jako souvorový o toho. Ta gramatika německá není úplně lehká. Ty členy různě. Musíme tam ještě, jo. To vezmu se podél těch skál, ne? Jo. On zase na základce na střední učil španělsky. Španělštinu, no ty jo. Dneska neumíš
skoro nic. Jinak anglicky tak nějak rozumíš, čteš a píšeš. Horší je to s mluvením, no. Jako psaný angličtině taky docela rozumím. Jsou to pavouci, spiders, říkal. Já jim můžu nabouchat takhle. Budu křupat aspoň. Zase surprise, překvapení. Pozice na mapě prej nějaká. Budete mi dávat na ten. Ale nevylízaj oni z nějakého toho, asi z tohohle vylízaj, tyhle. Bych to tam dělal do rána. Myslím si, že... Ty vole. Mě zabili. Takže jo, oni z toho vylízaj. Jako Jasko, trošku jo, tím je, že má ten jetpack, nebo jak se tomu říká. No, nemá ten hák, aby se přitahoval teda. Back in my body. To rozstřílim tohle. Nejde to. Už je to asi rozbit, to se musí ruka. A teď je postřílíme. Nebo oni z toho stejně vyskakujou. Tak jsem to nedoničil. Už asi je to kaputné. Jo. Tak teď už žádný nevylezou. Tou pistoli můžete střílet jenom chvíli, ona se vám pak zavaří. Je, oni jsou tady, já na ně prdím, když to budu dělat týden. Stejně furt vylezou od někud. To je tady další. Na to kašlu už, ale. Už jednička měla jakoby určitou výhodu oproti jiným hrám. A i svým způsobem nevýhodu. Protože grafická karta vám moc výkon nezvedla. Ono to bylo závislý na výkonu procesoru. Ale ten terén byl takový jako členitej, takový, to byl dělaný voxelovou grafiku, jenom málo her využívalo. Když chtěli udělat, aby to nebylo jenom takový, protože ty hry v té době byly takový hranatý, plochý, jo. Vemte si ty Tomb Raidery stany. A aby udělali terén, který má samý kopce a prohlubiny a neustále. Tak to musel udělat ve voxelech. Ještě byla nějaká střílečka ve voxelu, taková jako snajprovská, už nevím, jak se jmenovala, možná si vzpomenete. A ještě něco, jako moc her nebylo na tom.
zajímavý, že ve Voxelu udělali tohle, no. Tak a teď odsud nevylezu asi to. Já jsem si tím, co se tam... Jsem myslel, že tam něco bude, tohle zvědavost. No dobrý, dostal jsem se odsud. Teď musíme vzlítnout až nahoru. Tyhle, to nedám asi. Tak tady. Tady to půjde. To je grafika pěkný. Trošku máte pravdu, no, jako Just Cause. Tím, že je taky open world, on taky může poletovat a má to takovou pěknou, no, jako jo. Ruda v bordelu. Dostávaj za ně XP, myslím, že snad jo. Něco z nich padalo. A já to zkusím, nech si to přelíknu. Jo, dobrý, zvládl jsem to. Možná, že jsem mohl cestovat teleportem. Ale nevadí, aspoň si tady pokoucháme krajinou. Ale pravda je, že jsem možná mohl udělat nějaký rychlo cestování tam. To je jedno. Tohle je dost daleko teda, jakože. Už tam stejně budeme 2 kilometry, to už jsem zapůkal. Jako v Helldivers 2 ty brouci, no byly taky pro nebotej, víš, jak to ne. Ta hvězdná pěchota, to taky jsme hráli takovou nějakou onlineovku nedávno. To podle hvězdný pěchoty přece, tam byly ty brouci. Nějaký. A nebo česká hra ještě vznikla taková nějaká. Tam byly taky takový brouci. To se inspirovala Dunou a real-time strategie kombinovaná 3D akcí, takový myšmak. To taky tady hráli. To v předběžném přístupu. No. Já se k tomu někdy vrátím. To dá naštěstí teď už pomačka dvakrát potom rychle po sobě. To vynese vejš ještě. Ten terén je pěkný, je takový členitý, no. Že to trošku odpovídá předloze původní. To oceňuju. Tam je dole. A ještě jedno, jo. Jinak tohle, jak to je Unreal Engine 5, teď jsem se koukal, jak se sestavujou ty úrovně, tak už je to generický, to už dělá v podstatě umělá inteligence. Jo. Tak to pak se jenom tak letmo zkontroluje. To tam jenom naklikáte, ono, co se vám to a ono se vám to vygeneruje. Takže
To není, že byste si říkali, tyhle, to musí dávat práci, když to musí ručně a tohle vymodelovat, tyhle, takový velký terén. Ne, ten engine to udělá sám. Takže ty hry v tom se dají udělat velice, jo. Jak jsem byl na tom nějakým tom vývojářským tom, tak jsem se ptal, tam měl 3Dčku v lese, no mají pěkně, to vypadalo. Kraus se to jmenovalo a hráli jste za Jana Krause, 3Dčka to byla. A jsem se ptal, za jak dlouho tu hru udělal, on pocit, že říkal 3 dny, no mu to trvalo, za 3 dny, jo, udělal hru, to bylo jako 3Dčku, no. Čekám, mám jimba. Tam. Ty jednice podle Davida Bovýho byla postava, jo, to ani nevím. Já jsem takový fanda Bovýho, to. To by mu dali každý v oko jiný barvu, ne, to neměl. No, tenhle ne, mu není podobnej teda. Určitě jsem mohl cestovat po mapě a být tam hned, ale mě to nevadí, tohle, mě tohle baví docela. Ale nejsou tady žádný nepřátel, že jo, ten na okraji, oni budou možná tady nějaký. Tady nějaká základna, že se tam byli podívat, aby mě tam někdo nezabil. Tady nějaký materiál ke sbírání. Tady na to léčení. Už je to tady bude nepříjemný. Nepřátelé. Co to je? Jsou nějaký droni jako. To bylo poslední, tak to sejmem, ne? Uhlička. A mikronomécou, to jsme měli ve Stroji času, to byla peckovka, no. Tam se dalo jít i na koncert Davida Bovýho. Tu jsem si koupil jako originálku, jsem měl krabici. Už nevím, kde to skončilo. Z menu, zbraní teď můžu si dělat. To se můžu vylepšit něco. Jo, tady, že se mi odemkne. Za 50, už mám 50. Asi tam můžu dát druhou schopnost vlastně, jakoby nasadit na zbraň. Že jo. Jak to vypadá? To tam je takový, na konci je takový nějaký ten. No, když to připnu. To jsem zvědav, co to bude dělat. Nebude to nějaký rotační, že to bude? Možná jo. Nevím. Asi to má větší dávku možná.
nasazený, to tam mám. Myslím si, že to střílí rychleji asi. In time. Já jsem viděl, jak se byl na výstavišti, když tam představovali ty hry, pěkný video, jo? Jo. Já jsem vlastně s tou udělal takový záznam. Já ještě nemám sestříhaný ten brněnský Comic Con, a už bude v Praze další, v dubnu myslím. Jsem pozvaný, budu mít, v sobotu tam budu. A dokonce tam bude i Ondra, on tam bude teda služebně. On tam bude knihy Dobrovský, tak ho tam můžete naštívit, hele, kdo tam bude. Můžete si koupit knižku u něj rovno. To nějaký Šakalové nebo co to. Já mám z toho natočil reportáž, no, ale já jsem nenatočil. Nebo natočil, ale nevydal tu z Brna. Tak to vám vydám jako před tím pražským vydám tady, abych vás nalákal. Jaký to bylo naposled? To musím vydat. No. Já už jsem si říkal, mě se ani nepozvou, když jsem tam ani nic neudělal. A pozvali mě. No. Tak ale musím to video vydat taky, no. A ono totiž, tam nebylo zase nic extra, to bylo furt stejný jako, víš. Zase, že by tam jako něco extrovního jsem tam natočil, to si jako, tak je to ani nějak nelákalo, jako, jsou tam ty cosplaye nějaký, ale tak hodně z nich je podobných nebo stejných, co měli minulé. No, oni mě zabijou normálně. Já se nezabiju, to. Já na ně prdím, tam nemusím být, ne. Já mám ještě cestovat dál, já na ně kašlu, to. Se nenechám zabít. No já mám ještě kilometr a půl mám před sebou. Já tam budu střílet s nějakýma těma. A ta příroda je pěkná, ty stromy a všechno, ty vole, jako pěkný to, vizuál, super. Co to tamhle je, hele, co tam půjdem to dělat? Není to ono, kam mám jít? Ne. Nějaký gejzír nebo to. Ty vole, co to je za zahmyzáky. Nemám to do toho střely? Co nějaký ohníváci? Asi na ně prdím teďko. Jako cílem mi se to není, abych je vražil, ale...
To jsou nebezpečí. To. Nevím, jestli mi něco uberu. Já to zkusím. Je skoro po mně. Ale nevydrží moc, naštěstí. Jsou vražedný, ale pistol jim ubírá dost. Not the most appealing loot, but it'll do. What the? I've smelled nicer things. Že cítí nějaký smrad, asi je spálený, ne? Ještě máme tam, ještě nějaký brouci jsou dole. I gotta tell you something weird, Liaz. I haven't been hungry. Nemám do toho střeli. That's not normal, is it? I mean, you Talans eat and drink, right? The foundation of Talan cuisine used to be rice. And it still is for many poor people. Ještě mám zabít nějaký burovce, to budou asi ty malí. Ne, tak to není ono. Není to tohle. They prefer to eat Senecta. But that's because they don't have access to anything other than fish, which is still more than Disan has. Vystroj kraky burov. But haven't been able to. Já se to přeložím. What about drinks? I drink water, but don't tell anyone. Krakatinová nora. Aha, tak to jsou tyhle teda. To mám zničit ještě. To bude ono, to je nějaká nora. Tak co, máme jednu máme zničenou, pecka. Tak ještě tu druhou. Which is quite convenient because I find it. We Talans have a set of sense that filters out too much unnecessary information, Ulakai. No, nedokončili. Finish. Dobrý, mám to. Ještě bych si měl vzít něco, co tam mám sebránit. A teď tady udělat interakce. Nice. Máme. Dobrý, co mi to tam píšou. Když jsem vyčistil tady gorké erupce, tak mi to udělalo sílu Milea. Vystisknu. Plní. Můžu zmrazit nepřátelé v okolí na chvíli. Prej. To je úplně sekaný to. Já to pak příště zkusím spustit v DirectX 11 teda. Myslím si, že to tady. No. Smell stopped instantly. I guess that's a good sign. That's wonderful, and just in time. The Gork eruptions infected a Talan. Chief Hatso had to cage him because of his erratic behavior. You should check on him. Can't say I'm looking forward to it, but I will. Slate out. No, ale už jsem dost daleko, už by se mi to asi nechtělo hrát od začátku. A ono to asi začne teprve být zajímavý, až bude mít všechny ty funkce, tak bych asi, když vyjde čeština, tak asi budem pokračovat, no. Hold, ten začátek se nepovedl, no. Jsem kilometr a něco, to už je dobré.
Tak je hezký to. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili, hele. Vykřičník, Vota Mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Posílám vám pravidla do chatu, kdo to nezná. Nestojí to žádný paskon, je to zdarma. Můžete hodnotit a hlasovat. That must be the essence shrine Liaz told me about. Je to lepší než Forspoken. To bylo docela takový prázdný svět, jakoby takový. Moc si nedali záležet v tom open worldu. Tady máte furt něco novýho, tohle. To je taky stromy teď. Kilometru. Ten klavír, co tam hraje, to je jak Rachmaninov trošku, to. Jak klavírní koncert. To. To nejde zabít. Hele, to jsou nějaký kámoši, ty. Oni se páří, ne? Je kluk nebo holka? Zabít to nejde, no tak to necháme žít, teda hezký jinak, no. Ty vole, moc tomu nedáváte hodnocení, ale teda. Jsem asi jedinej, kdo si to užívá. To. Jsme na místě. Nechám překladat. Activated as fast as you can. My Dolutai guardians have tracked the core to the location I sent to your map.
Let's hope it's still there. Thanks, Liaz. On se dostal na označené místo a promluvit s někým. Teď jsme vevnitř. To jsou samý trosky. Can I talk to you? Are you returning? Můžem pokecat? If you're late, it's going to cost you. Vracel se zpátky nebo? It's surprising to meet a librarian around these parts. Já končí nějaké. Překvapení potkat knihovníka. On je ten knihovník. A já nemám průkazku. Emiya, you and me. Let's go. Why would I go to Palana? What? No, listen. Emiya, Morax. Delicious. Not... whatever. They need your help with a giant rock of some sort that is... Já myslím, že ta hra má i hodně humoru, ale... No, no, no. I don't need more eggs. To už jsem tady vypozoroval. Okay. You coming with me to Emiya now? Yes? Jo, takovou tu ironii a satiru. Let's go. Go? Že se z nich jako dělá prdel. Don't you get it? The trees, the fruits... Emiya. Do you expect me to walk to Emiya? My old legs won't allow it. I haven't left Procreana since the Dauka went down. When a Talon reaches my age, every step counts. No Dauka, no Keurig. On nechce jít, že mu bolí nohy asi. Don't you get it? The trees. The fruits? Emiya. Do you expect me to walk to Emiya? My old legs won't allow it. Jednička není nejlepší. Tady to na hvězdy. Čím víc hvězd, tím víc Adidas. Jako ty pruhy, rozumíš? Jsi jste dali jedničku, tak to není známka jedna. To je jako... to je hra s hodnocením 60 až 70%. Bez hvězd je 55 a méně, ne? Nebo tak nějak. Tam je to napsaný v pravidlech, který se mám tam, já už končím, mám se nějakým unavenej, to má. Don't you get it? The trees, the fruits, Atomic Heart byl lepší. Já nevím, mě tohle baví víc, než ten Atomic. To už kecal, ten furt mluví to stejně. I miss the old days. Že ho co? Chybí mu starý dny? Old days? To ani nepřeložilo, tady se to blbě překládalo. Přitom je to docela na tmavém pozadí, nevím. Jakou sošku jsem vzal. Co máme jít na něm? Co je za zvířátka tohle? Tady co máme zase něco? Tohle už umím, ne? A ještě dáme ten překlad tady. How are you doing? Jak to jde? Mně? Já nic nedělám, přísahal jsem, aby mi neubližoval. Neubližuj. Tobě někdo neubližuje, jsem přítel. Jsem poctivý obchodník, starám se jenom o sebe. Opusť můj obchod. Ne, já ti nebudu brát tvůj obchod, co je s tebou? Vím, kdo jsi jeden z nich. Kdo? Vetřelec. Já jsem vetřelec, jo, a chci ti vzít obchod. You saw invaders who look like me.
like flesh. A ty už si viděl ve třece, jak vypadá, jako z masa kostí, ne z kovu. They came out of their ships to make sure all the recreators were reverted. Byl nějaký útok na město, viděl lidi, lodě. Spojil si mě hned s vetřelcem. Dozens of my friends, even my business partner. Please don't hurt me. My memory is Zort. I will forget your face as soon as you leave, I promise. Business partner. Business partner, jo. Jaký, měl nějakého parťáka na obchod. It's very, very different from this shop. This is my souvenir shop. You talk like someone who has something to hide. No, no, no. Nothing to hide. Look. Že mluví, jako kdyby něco skrýval. On ne. Že mi nabídne dobrou slevu, prodává suvenýry asi. Pro oči je to pěkná hra, no. Lubo je z té hry už unavený, chuda. No ono si to také překládá a tlumočit si to ještě tak nějak taky unavuje. I am the last of my kind. All my brothers, they collaborated with the Dolotai Guardians. And they all paid with their lives. I have heard of Liaz. But I don't want to make the same mistake, so please. Sam Dokkanovi se to líbí, dobře. Já mám taky rád takový hry, jak to sci-fi, je tam všechno, střílení a takhle, akce není špatná. Furt je tam něco zajímavého na koukání. Jak tam byly ty kokony, ty ohně a tohle, líbilo se mi ty vosy a tak. Furt mě tam vždycky něco překvapí zatím. What does a recreator do these days? I'm retired. I sometimes practice my craft on personal vylepšuju se, vždycky má radost, když se něco nového naučím. I'm retired for good. I see. To lítání je taky zábavné. Tam mě to není špatné. Chce to pořádnou češtinu, ale... Not that I would be able to help or anything, but... Just out of curiosity, I mean. What would you need a recreator for? Forget I even said anything. Enjoy your retirement. Wait. Why? Some people have to fight for the Talans, and time is running short. My best recreation days are behind me, but actually, I can still create all sorts of things. It's in my essence to do so. Do you have anything specific in mind? I mean, I need plans. I can bring you plans. Thanks, Nurkan. What can you keep on it, please? Keep a low profile, man. Se nějakou sošku jsem se bral. No tady máme nějaký výkřičník. Tam bych se asi měl dostat potom. To jsme toho hodně prolezli. My jsme byli tady. Celou cestu, jak jsem tady proskakával, jsme šli takhle podél pobřeží až sem. Jo. Vemte si, kolik jsme toho ušli, nebo nalítali. To byla jenom tahle část. A teď se vemte ta mapa, jak je velká. Že ještě tohle celý. A to je velký svět. To je dobrý. No, já to sejmnu. By mělo být tady u toho.
Tak. A jdu se kouknout, jak jste hlasovali, kolik jste tomu teda dali. To dopadlo následovně. 10 pro 1, 2 pro 2 a 1 pro 3. To má jednu pařanskou hvězdu. No. Myslím si, že asi by to čeština nezachránila. Za mě by to... Ty dvě bych dal. S češtinou možná. Aspoň jsou nějakou komunitní, ale aby to nebylo Hausumero. No snad bude, já doufám, že komunitáci vydají, pak si zahrajou. Teď to nemá cenu hrát takhle. Tak. No a asi od začátku to hrát nebo budeme pokračovat. On se to rozjede a člověk bude mít větší rad, když bude namakané. Kdy odlítám? V úterý odlítám, no. Zítra budu ještě dělat hodně streamů. V pondělí už se budu připravovat. A úterý letím. No a pak vám budu vydávat nějaký ty videa a streamy budou taky a tak. No. Tak já jdu ukončit loto, vítězem se stává a 1000 paškojnů získává. Asi nikdo. Já to neměl puštěný tohoto. No tak příště no. Hele, neudemkl jsem ho. Jestli jste psali loto, nic vám to nestrhlo. Protože to nebylo puštěný. Tak jste nic neutratili, nic jste nevyhrál. Není. No. Tak se příště. Tak děkuju bronzovým členům z více než členstvím za jejich podporu. Silverům, stříbrným a goldům, zlatým. Strider.cz, jeho YouTube kanál Cestovní vlogy dělá Petr Schiller, jeho teta Eva Karolina, hraje tam na kytaru. Dále děkuju zlatému Marek Schneider, Petr Porchu, Jakub Macek, Martin Božda a S14SA. Speciální poděkování patří moderátorům. Díky. Tak mějte se fajn, přeju hezký zbytek víkendu a na viděnou zítra. Zdař a páš a dobrou noc.